jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Příběh z malého města, kde obchody zavírají v pět, zná se celá čtvrť a život první meta. On si vybral cestu, 17 let, první čorka. Čas už nejde vrátit zpět, vysoký intelekt. Nemusel čorovat, mohl úplně jinde bejt. Čtyři zdi, jiný svět, malý okno, mříže, železný postele. O rok díl pustili ho ven, mohl všechno změnit, mohl splnit si svůj sen. Ale on si vybral, nejde se vyhnout testu. El Paso, nikdo mu nehodí záchranou vestu. Zvýšená ostraha, rodině přísahá, bylo to naposled, nekoukal doleva doprava. Ona zklamaná, na něj čekala, pod rukama se mu všechno rozpadá. Když ho znova pustili, světla naděje. Ona těhotná, narodil se syn, pyšnej je. Čas nad sebou se zamyslet, mám rodinu, nemůžu nic vymýšlet. Kéž by to byla pravda. Uběhlo 10 let, on tam sedí pořád, to není sranda. Myšlenky kriminálníka a špekulanta. Máš na výběr, každý mu přijde karta. Jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Druhá strana mince. Mladý kluk má sny a ví co chce. Kokoti se mu smáli, že nebude mít nic, nevím na nic, co si hráli. Jednou nohou v hovně, nechce jít sedět, on se chce mít dobře. Ale začátky bývaj těžký, on stojí pevně, nesrazí ho hromy ani blesky. A tak se sebral, vyjebal se na všechny, dělá čemu věří a dělá co ho baví. Rozjete jak vlak, který nezastaví, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Když projíždí městem CL500, všichni čumí, všechno sám, nikdo mu nic nedal. Vybral si cestu, teď šlape na pedál, dělá od rána do večera, dal do toho všechno a věděl, že přijde změna. Z obyčejného kluka na biznismena. Dá se dělat z nuly, dá se vařit z vody. Každej má na výběr, kudy, víš o čem mluvím. Jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Jedna a druhá strana mince. Život ti nabídne cestu, záleží jakou přijmeš. Buď budeš dole nebo budeš hledat klíče. Na tuhle otázku sám si odpověz. Sám si odpověz.